Rozmlátíme je všechny pro dolara. Poškodil mi páč, kokot! Papírový tančík. Zlomí to pásy! Je to kritičák! Rádnici, dostal jsem ho! To je ale prda. Toču mi co, to mám ale dělo. Kritický zásah!
Zakrni ho! Lepší, Batmane. Hurá kluci, dostal jsem ho! Dostal jsem svině. Ale prda! Kritický zásah!